Otvírá se kabaret a ožívá se. Zas nový program dnes k vám letí. Jak na dlani je malý svět a kdo by si přál nahlédnout může kromě dětí. Nad vchodem září světla neonová, svým jasem kolem jdoucí z dálky zvou. Jak zavůní, když letí muška banánová, za písničkou sem všichni jdou. Kabaret, kabaret, zve vás představení. Kabaret, kabaret, smutek úsměv změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret, pojďte s námi si hrát. Začíná kabaret, samé všechno porzle. Dejte pozor, vážení. Jako prsten, který sílu neznámou má, kabaret plní tajná přání. A na kouzelnou flétu jako v pohádce hrá, zde různé příběhy jsou k mání. Láska i písně, kousky orchestrální, kostýmy, palec, zkrátka šert a smích. Máme tu pro vás taky scénky aktuální, jít domů byl by prostě hřích. Kabaret, kabaret, zve vás představení. Kabaret, kabaret, smutek úsměv změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret, pojďte s námi si hrát. Začíná kabaret, samet všechno pozle. Dejte pozor, vážení. Hezký, příjemný a hlavně veselý večer přeji vám všem zde v sále i doma u televizních obrazovek. Já vím, že v tomto období už uzavřená místnost tolik neláká a že všichni dáváme spíše přednost přírodě. Ale myslíme si, že od minulého kabaretu čas vypršel jako voda, tedy doslovně, protože Medard ten udělá vždycky své. A vy jste zasedli k televizní obrazovce. Chci vám říci, že jste udělali dobře, protože o nic nepřijdete. V kabaretě tam je všechno možné. Láká vás příroda? Láká vás rašící břízka? Prosím, tady je. Dnes totiž vám bude zpívat profesor botaniky Ladislav Vodička, Otto Matanelli, autor známého herbáře, a skupina Vodomilové. Tak, ať se vám hezky poslouchá. Kde horský potok uhání pod vrbou smuteční, kde se lístek zraní rosou, třpití v záři sluneční. Tam všude jsem se toulal, dýchal rosu medovou. Však příroda je příroda, ale já chci lásku tvou. Příroda je příroda a já chci lásku tvou. O břízu jsem se opíral a slyšel vítr kát. Na píšťalku vrbovou zkoušel jsem si hrát. Mával jsem hejnu husí pod modrou oblohou,
matka příroda je dáma, ale já chci lásku tvou. Příroda je příroda a já chci lásku tvou. Křivánek mi zaspíval v modrých výšinách, pak slunce řeklo dobrou noc a kraj se ukryl v tmách. To všechno jsou ty krásy, které plní duši mou, však příroda je příroda, ale já chci lásku tvou. Příroda je příroda, ale já chci lásku tvou. V zdravém těle zdravý duch, dýchla na nás příroda a zbytek už udělá lesní vůně. Cítíte ten ozon? Jo, kdyby se takhle dalo řešit dusno, které občas zavládne v některé rodině. Ale víte, co uděláme si takové malé cvičení? Dejme tomu, že se nepohodnete s manželkou. Kvůli malichernosti vznikne roztržka, která pak přeroste v hádku. Hádka vrcholí, každý vezmete do ruky to, co právě máte po ruce. Manželka talíř, ale vy ne. Vy vezmete rozprašovač, jinak řečeno špricku, a rozprášíte po bytě vůni jasmínu. Vyskytnou se tu ovšem dvě možnosti. Má-li manželka radši šeřík, talíř dopadne na předem určené místo. Ale má-li ráda jasmín, obličej se jí rozzáří a na talíř vám připraví večeři. Je pravda, je tu ještě jedna možnost, že manželka nemá ráda vůbec žádnou vůni, a nebo že má rýmu. Pak se musíte uchýlit k vědeckému prostředku, který popisuje Fan Vavřincová ve své scénce Psychoanalýza. Válečný. Výborný. To jsi pekla sama? Jistě. No ne, tak u nás vaří ota, víš? Je, to jsem ti neřekla. My máme nově vytapetovanou koupelnu a kuchyň. Ota si vymyslel na každou dlažičku motýla. On to má tak rád. Dole voda, potom pěna, pak moje hlava a samej motýl. Ty to nemáš? No tak my máme taky koupelnu. Jo. No a používáme... Představ si, já jsem vystřihovala ty motýly z lepící tapety. To nemáš představu, jak to drží na prstech. Yeah. To utrhneš z jedné ruchy, drží ti to na druhý. Ne. Já jsem přišla druhý den do kanceláře, já jsem měla motýla na zádech. To já jsem šla tuhle do kanceláře, no. A v kuchyni, upadla jsem. V kuchyni máme proužek, ale šikmo. Šikmo? Jo. Ota chtěla, aby to bylo... Teda já jsem chtěla, aby to bylo stejně šikmo. A otáhek, že modernější bude, když to bude jinak šikmo. On měl ty tapety málo. Ovšem, tam, co zůstaly ty díry, tak tam udělal drátěnou plastiku. Ota umí drátěné plastiky? On to neumí, ono ho to napadne. No tak, toho drátěného švejka jsme koupili. A to je kýč. No, mně to budeš povídat, to je tedy ovšem, skutečně kýč. Ovšem, západ slunce, kochoptev s muchomůkou, sněhulku a topaslíky, sedm pochopitelně. Co tam ještě máme? Jelena, to už udělal sám. Krásnýho, nádhernýho jelena se zubama. Ota je úžasný. No to jo. On ví vždycky, co je poslední šlágr. Ota zajde do kovošrotu a vždycky něco přinese. Podívej, tak tohleto, to je řetěz na krávu. A Ota ho suverénně použil na mě. Jo? No to je fun. Hele, on měl od jedné známé dámy z Kuwaitu paruku. Ta byla dělaná na no, tak.
Co? Na hlavu, že? No, jistě, ale na suchý podnebí. Jo, tak. Jo. Tady to zmoklo. Pršelo, zmoklo to. Takže nepoužitelný. Nepoužitelný. Ovšem, Ota sehnal takový pružinky, drátky, tady to vystužil, to je propojený všechno. Já mám tady takový špagátek, zatáhnu, cvakne to a mám výčes na večer. Teď, tadyhle zatáhnu, cvakne to a na odpoledne. Univerzální záležitost. Na večer, na odpoledne, na večer, na odpoledne, na večer, na večer, na odpoledne, na večer. No, ovšem Ota, když se potřebuje soustředit, tak on stojí chvíli na hlavě. Yoga. To ti předvedu. Ota mě to naučil, on si nenechává nikdy nic pro sebe, Ota. Podívej, zásada. 2 hodiny předtím nic nejíst. Jo. Nemluvit, samozřejmě. Nedejchat, teda jeho trochu, jo. Teď se nedíváš se na nic upřímně, ničeho si nevšímáš. Nenos ty buchty pryč! Prosím. No. Já jsem jenom chtěla, aby tady nepřekáželi. Oni nevoschnou. Hele, yoga to ovšem, to je fantastický na mozek, to je vědecky prokázaný, to prokrvení, to je výborný na paměť, na postřeh, na paměť. No, na postřeh. Taky. Kde mám kabelku? Tady. Jo, teď se na ní koukám. No, ovšem to není jenom stát na hlavě, to dovede každý pitomet. Jo. Yoga to máš držet dietu. Je. Přejít na vegetariánskou stravu. Buchty, to, ne. to nemůže Ota ani vidět. Já mu nějakou vemu, co říkáš. No. Taky cvičí Jiří jogu? No tak Jiří cvičí to... Necvičí, veď? To je ovšem vidět. Tak... To je vidět. No málo kdy. A drží aspoň dietu? No to ne. Ne, nedrží. Ten ne. Sežere všechno, veď. No, sežere, co si to... Já vím, to ti jen tak... Promiň. Ulítlo. Já se Jiřího totiž příšerně pletu s jedním kochr Španělem. Co? No, to je... Co? Oni jsou... Marie! Počkej, oni jsou si ale příšerně podobní. Příšerně. Jistě. No. To se neurážej, to je příšerně... Já se neurážím. To je příšerně hodnej pes. Jistě. To je ten kochr Španěl, kvůli kterýmu Ota začal chodit na psychoanalýzu. On se totiž Ota chorobně bál psů. Chorobně. Jo. A tohle to byl první pes, který se bál jeho. No a ta psychoanalýza, to je druhá fantastická záležitost. Yoga, psychoanalýza. Ten psychiatr tě úplně rozebere. Tady ty pudy a to proudění těch pudů a od narození úplně pro... Až po úmrtí. Proč se třeba bojíš psů? Proč třeba kradeš v samou psuze? A nemohl by... Lucie, nemohl by chodit Jiří taky... Taky na tu psychoanalýzu. No. Co? To by on krade v samou obsluze. No tak. To byl jenom příklad. No, mohl, Marie, mohl, já bych mu to zařídil, ovšem. Jo. Ovšem, jestli by to Jiřímu bylo něco platný. Ale tak co by to Jiřímu nemohlo být nic platný, když je to platný Otovi, že? Marie, podívej se. Ty jsi s ním 3 roky vdaná. To ti nemohlo uniknout. Co? Já ho viděla párkrát a je mi to jasný. Jiří, on je takovej, no, jak bych to řekla, takovej, no, hodnej. No tak on, to jo, on je taky hlavně Jiří takovej do sebe, že? No, budiš. Ale no, budiš k ničemu, to ne zase. To jsem neřekla. To si teď řekla. To jsi řekla ty, Marie. Podívej se, já radši půjdu. Já radši půjdu, já stihnu ještě parafín. On je. Ota je v sauně, my jdeme večer do Varieté, víš? Ne, ale přijď se podívat na ty motýly, to si nenech uniknout, tak? Papa, Marie, papa. Ahoj, Marie. To ti byl zase dneska den. Uf. A krom toho ti mám tak strašný hlad, víš? Já jsem si totiž...
Já jsem si zapomněl tady v kuchynce svačinku. Pochopitelně jsem nechtěl zbytečně utrát, takže kručí v žaludku. To je veselé. No, já nemám ovšem nic k večeři, ona tady totiž byla Lucie, víš? Lucie? No jistě. Pak jsem se taky trošičku zdržela v práci, takže já mám jenom sardinky, chceš? Ale dobrý, samozřejmě přines sardinky a buď tak hodná denně k tomu nejméně 3 housky. 3 housky? Pivo máme? Ne. Ale mlíčko bude, viď? No jistě, mléko by tam bylo. To jsem rád. Jiří. Ano? A nic jinýho tě nenapadlo, než mlíko. A co jako, co myslíš, že mě mělo napadnout? Tak třeba kefír, no? Co je? No co? Kefír jde proti skleróze, že? A co pak někdo z nás má? Ale prosím tebe, nebo pěna do koupele, no? Tady zase na pleť, no? No já si myslím, že byla tady seč o večeři, ne? Jiří, teď mě napadlo, když jsi teď lačnej, ty jsi vlastně lačnej. Dovedl by si se na lačno postavit na hlavu? Prosím tě, proč bych se, já jsem to v životě neskoušel, asi bych se neuměl. No neuměl, to já vím, protože necvičíš jogu. Ale Marie, proč bych měl cvičit jogu, já mám nervy celkem v pořádku. Sobče, to on má nervy v pořádku, on jo, ale co z toho mám já, že ty máš nervy v pořádku. Jiný si vymýšlej paruchy. Paruchu, takhle na večer, takhle, na odpoledne dolů, nebo Jelena. A vůbec ne s tím na hlavě. Jelena. Nebo šel si takhle jenom po ulici. A zved si, ale prosím tebe. Kolikrát jsem šel po ulici? A zved si řetěz a zved ho pro mě jako na krávu. Marnižné. Taky ne. No samozřejmě, protože ty máš nervy v pořádku. No jistě, ale v hlavě pusto. Co blázníš? Ne, řekla si pusu, tak se neopustí. Já jsem s tebe trošku popletený dneska. Teď už to vím. Já už ji věřím. Ty jsi opravdu, ale teda budíš k ničemu. Ale Marie, vždyť jsi dosud nikdy nesvědoval. Neříkej mi Marie. Říkej mi Mařinko. Ale Mařinko, podívej. Já ti dělám, co ti na očích vidím. Přece jsem ti nedávno třeba... Co? Teď mě zrovna nic nenapadá. No, protože necvičíš jogu, tak tě nic nenapadlo. Ne, včera, zrovna včera jsem ti udělal držák na smeták. Udělal. Ano. Vypižlal. Měla jsi velkou radost, když se mi to podařilo. No, protože to jsem měla, protože jsem nevěděla, že si budíš k ničomu, ale normálně bych čekala, že uděláš samorost s tou třeba zelví hlavou, že jo? Ale ty normálně, když se zlomí to, tak to nastavíš čím? Plackem. Vanečko, tobě není dobře. Tobě není dobře. Je mi dobře. Je. Sklad. Je. Není mi dobře. Mně není dobře. Jiří, ale mohl by si mi pomoct. Jiří, já mám nápad. Ano. No, já mám nápad. Bobečku, podívej se, brouku. Ty bys si směl nechat psychoanalýzovat. Oni ti to vysvětlej. Víš? Tak teď já udělám takový, počkej, udělám takhle. Já jí dám. Budíš k ničemu, ale psychoanalýzovanýho. Pošel. Já nevím, jestli by to teď právě nechtělo tu méně vědeckou metodu, trochu možná lesní vůně. Ale víte co, nechme se překvapit událostmi následujícího dne. Ahoj, Macku. Nazdar. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Já duší svého města jsem ženia. Klid. Já se uvolňuji. Doporučuji ti vřele to tež. Takovou trubku chtěl bych mít. A... Ty jsi pil? Nikdy nepiju, naopak bojuju proti alkoholu všemi způsoby. A nikdy dít, dát, dít, dát, dít, dát, dýda, tadýda, tadýda. Olej, okanga, a vy? Něco bych jet? No to jo, to jistě. Tak se uklidni a já mám tu... Já jsem s tebe taková. Já mám rýži s tou z rýží. S roštěnkama. Rýži. Ano.
To je to jediný, co tě napadlo. Rejži. No, co mě mělo napadnout, když jsem měla... Co já vím? Ještě? Třeba finský brzlík, ale pompadour s kaviárem. Kvíc, kvíc. To je yoga na žvíkací celisti. Když nemyslím, žvíkám. Něco v hlavě musí být neustále v nepřetržitém pohybu. Buď to myšlenka, nebo čelisti. Ty jsi tam byl? Cvičím akomodaci. Zaostřuji zrak. Dopředu, dozadu, dopředu, dozadu, dopředu. Už se vidím líp? Jo. Ano, potřebuješ natáhnout. Ano, seš prcek. Ano, jsi krávka. Ty ti to nikdy nevadilo. Ano, nevadilo, teď mě to vadí. Já v klatku i pro vás mám vedle. Já potřebuju velkou, normální ženskou, která mě bude reprezentovat. Natahovat se budeš ráno, v poledne a večer. Maria! Maria! Ty nemáš tušení, ani já jsem nevěděl. Co hluboko ve mně pod povrchem dřímá. Dříma, ale teď to bude ven. Teď to bude ven, protože to musí... Tam tě růži dám, ti dám. Dávno vím, kde poklad má. Tak, olej. Byt natřeme ve stejnobarevné kostce. No. Napřed stěnu. No. Potom tebe, abys... nerušila, až budu mít potřebu se soustředit. Ježičku, já jsem chtěla, jestli by tě to nerušilo. Já jsem chtěla dneska večer navážit prádlo. Ne, kde mám prádlo, to odlož, tím si nebudeme potlačovat osobnost. Marie, cestou po schodech sem k nám nahoru mě napadlo, že si zde v těchto prostorách pro začátek učiníme bazén. Pětkrát na tři, hned sem zpátky, jdu pro zběžku, kterou jsem ukradl v samoobsluze. A můžeme začít hned. Počkej. Ježičku, prosím tebe, slib mi brouku, že už na tu psychoanalýzu nebudeš. Slib mi to. Maruško, smím být upřímný? No. To byla jen taková zkouška. Jo, ty jsi... Já jsem vůbec nikde nevím. Já jsi si tak odjela. Ale zítra se tam chystám. Konec? Ne, to je předehra. Takže začátek. La, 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 la. Everybody boogie woogie, everybody boogie woogie. Bílá kuška myška vidí stále před očima samé lidi. Samé lidi, samé lidi, samé lidi. Bílá myška opilá, popřeně před sebe civí. Bílá myška na mol zbytá. Velice se tomu diví. No, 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 no. No, no, no. No? No, no. No, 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 no. Kdyby byla, nebyla. Kdyby byla, nebyla. Everybody boogie woogie, everybody boogie woogie. Dali jsme jí do pastičky slaninu a na slaninu kapku džinu. Kapku džinu, kapku džinu, aby sousto zapila. A teď chudák v pasti leží, děsí ji přízraky lidí.
které v delíriu vidí. Dí, nechoď, pojď sem, pojď to dospíváme. Ano. Kéž by byla, nepila. Ale to je jiná opera, tohle. Já vím. Kéž by byla, ne. Nechci vidět, jak se trápí, obraz jsem si zapomenul. Proto piju, proto piju, proto piju ze všech sil. Na zdraví té myšky piju, tak dlouho až v delíriu. Deset jiných myšek vidí. Moc zvědavej, co řekneš teď. Ubohá rusalko bledá. No ale že je to z jiný opery, z prodaný nevěsty. Ke... Ne. Kdo jí prodal? Vodník. Ke... Ne. Od koho? Vodník. Moment. Já myslel od Dvořák a... Už nechceš nic vědět, jo? Nebudeš se na nic ptát. To mě stačí. Ani o tom, jak byl umazaný na zádech. Kdo? No, Blodek. Blodek byl umazaný na zádech? Co umazaný? Ten byl špinavej. Přímo? No, a oni ho chtěli očistit a on říkal, to nechte, to já sám operu v studni. Hergo, to je hlas. E materiál, co? Ty bys se s tím stát mohl i živit. Jo. No, to si ani nevěděl, vidíš. Už budeme pokračovat, jo? No teď už vlastně už chybí jenom... Kéž bych se byl neopil. Kéž bych se byl... Kéž bych se byl neopil. Pilarová.
No, po kapce džinu. Jsem okouzlen. Cože jste? Jsem okouzlen. My taky. Tuhle písničku jsem měla ráda, když jsem byla ještě takhle malinká. No. To snad ne. No, to já. Jak to myslíte? No ne, jako Valda chtěl spíš. Já jsem chtěl tím vysvětlit, totiž naznačit, že vlastně vy jste ještě nemohla být vůbec na světě. Když my už jsme to zpívali 500krát. A stejně vám závidím. Že 500krát? Že zpíváte. No ovšem, my zase vám závidíme, že už se drahná léta... Léta, letoucí. Léta páně, no. Dalo by se říct, že krásně tak pohybujete. Půvabně. No. Tak se pohybujte taky. No, to. U nás by to vypadalo spíš divně, že jo? No. U nás totiž co krok, to důvod k vejpovědi, takže... Ale vy můžete zpívat. No, když můžete, tak zpívejte. Já bych vám to rád vysvětlil. My máme velice specifický balet, on samozřejmě tančí. Ale on nejen tančí, on také zpívá. Kvůli ožině, to bude prý.
Šanzon je v kabaretu jako doma, ovšem kabaret má svá pravidla a nepsané zákony. Konferenciér musí umně propojit například píseň se scénkou. Takovému to propojení za každou cenu se v konferenciérském slengu říká oslí můstek. Je-li tento můstek příliš labilní a vrtkavý, oslem potom bývá nazýván konferenciér. Nyní dovolte jednu ukázku takového typického oslího můstku. Vážení a milí přátelé, právě jste vyslechli šanzon z jihu, ze země, kde bývá obvykle teplo. Ovšem i tam trpí zpěváci nachlazením a mají problémy s hlasivkami. Jeden takový světový šanzonier zvoní u dveří krčního doktora. Z okna se vykloní manželka a volá: "Halo, je tam někdo?" Zpěvák nemluví, nespívá, pouze šeptá. "Prosím vás, je pan doktor doma?" zašeptá zpěvák. "Není," volá manželka, "pojďte klidně nahoru." Slyšeli jste to ticho? To je právě ten případ, o kterém jsem hovořil před chvílí. Ovšem v následující scénce Jiřího Mlíška se nejedná o lékaře krčního, nýbrž o zubaře. Doktor Jukajda? Polední přestávka, trháme až od 2. Je to vaše peněženka? No ne. No drahý příteli, kde jste ji našel? Je tady dole před domem, teda před střediskem, že? Je to všecko? Všecko. Poctivému nálezci přináleží poctivá odměna. Ne, prosím. To vyloučeno, to byste mě urazil. No, tak tedy aspoň stopečku gruzináč. Ne, opravdu děkuju, já nesmím. Co pak játra? Trabant. Auta ta nás připraví o spoustu rozkoší, jako ledviny a játra. Čím bych se vám ovšem odměnil, příteli? Ne, o tom vůbec nepřemýšlejte. Jsem rád, že jsem vás poznal a že jsem vám mohl udělat radost. To je všecko. Tak nashledanou. Je moment. Usmějte se ještě jedno. Zuby! Vážený pane, ještě jsem nepoznal člověka, který by nepotřeboval prohlédnout chrup. Podívejte se, dneska to budete mít bez objednávky, bez čekání. Prosím, račte se, posaďte. Ale pane doktore, já na to nejsem duševně připraven. Jen se posaďte hezky. Pane doktore, ale já... Ještě, ano. Ale pane doktore... Tak, řekněte a... Je. Ta dolní stolička tam musí ven. Co, tak... pane doktore, já přišel na tu peněženku. Seďte, nebo bych byl nucen vás přikurtovat. Tak, to je totiž ve vašem zájmu. Chápejte, kdybyste mi klepnul do kleštiček, tak byste si mohl případně urazit nosánek. Tak. Pane doktore, já přišel jenom vrátit peněženku. Ano, já jsem vám taky za to nesmírně zavázán, rozumíte? A proto se vám musím revanžovat, tak hezky, možná, že to bude chviličku bolet. Co pak? Ale ne tak nahlas, příteli, vždyť ještě netrhá. To jsem zvědav, co budete dělat, až budu trhat doopravdy. Co to děláte? Některý pacient totiž strašně řve. Ale pane doktore, já přišel jenom vrátit peněženku. Ano, já vím, vždyť je to taky v pořádku. Držte se pěkně, hezky, tak. Já se jenom chviličku zapsu, tak. Wahu! Ano, počasí je dneska opravdu hezké. Zabijáku! Trošku to lechtá, že ano? Gangsta! Ano, já neslyším, to mi řeknete až potom. No, je, no vidíte a už je venku. To je, co pak, vždyť před chvílí jste byl takový řečný a teď jste najednou takový do sebe. Ten už vás bolet nebude. Lahu.
Kde jste koupil ten diplom? No, pane, já sice chápu, že to trošičku cuknulo. Co? Cuknulo? Můj dědeček, ten byl veterinář, ale tohle by si nedovolil ani k dobytku. No, když vy taky máte kořeny jako mamut. Rozumím? Co? Je, ten druhý, ten se bude trhat hůř. Ne, nikdy, nikdy. Nevzal jste si odměnu, měl jste si ji vzít. Co? Tak, a jsme si kvit, pane doktore. Teda, pane, to jste udělal vy mně? O něm se povídá, že má zlaté ručičky. Co, vy takový zlatý ručičky, já tak si s nima netroufám ani na jižní Moravě trhat melouny. Jste zženštilej. To teda jsem, jinak byste letěl za tím melounem, za tou peněženkou. No tak, pane, to už je příliš s Bohem. Tak, rešte. Ten kel, ten si můžete vzít sebou domů. To je, to snad není možný, to. Promiňte laskavě, je pan doktor uvnitř? Ano. Ano, totiž z okna jeho ordinace vypadla tahle peněženka. Asi mu patří, tak mu ji nesu. Tak to musíte dovnitř. Ano. Prosím, chudáčku. Teď máme připravenou píseň, spíše směs, nebo lépe řečeno parodii z repertoáru kocourkovských učitelů. Starší generaci nemusím nic vysvětlovat a pro ty mladší bych chtěl říct si snad, že se jedná o slavné číslo kocourů humorného pěveckého sdružení, které poprvé uvedli v rádiu roku 1933. Jejich skladatel Julius Kalaš nazval tuto parodii Otoman a lesní pana. Na své si přijdou i motoristé. Tato píseň je uváděna v originále, tak nedejte se splést tím, že se v ní hovoří o jízdě vlevo. Tam se závody slaví, pojedu až k jíloviště. Tam mi motor pěkně sviští. Dolej, sestro, oleje, ať se motor zasněje. Dej, sestřičko, dej mi nové pneumatiky, balonové. Riku vzal a natočil, motor hned mu naskočil. Potom šlápl do plynu, rozhoupal tu mašinu. A už motor pěkně klape, rozběhli se všechny hábeci. Motor tady pěkně klape, rozběhli se všechny hábeci. Když vyšel ze garáže, sestra jemu tak to káže. Varovnou slyš moji větu, po levém jeď po banketu. Ty jezdi doprava, slyš se řídí doprava. Jako furý jemný špán, vyřídil se otoman. Což je bol a srdci žal, že tam šterku nenarval. Kolem bici rigolil, až to srdce zabolil. Tak si potrava. A řižnul to doprava. Cupi, cupi, cup. Cupi, cupi, cup. Dupi, dupi, dup. Dupi, dupi, dup. Zupi z mítiny, dupi z houštiny. Jede, co si kvapem z mítiny.
na jelinku pod kasadla, sedí sobě lesní pana, to však není. Je to furka policejní. A ze svatojánský broučku svítí pásek na kloboučku stát. Motorce připěkně klape doprava, se na něj sápek do vršení všeho hluku. Střílí motor do výfuku, klakson přeští motor z horu, prská do karburátoru. Uhodno, je snadné, je to špatně dopadne, jako furý je když pan, já se řídí o to van. Kdo nezná malinký vůz, za ním smrtí špiritus, vítr píči bije hrom, o to mane musí tam stát. C'est moi. Jedenácta odbyla a sestra ještě svítila. Na otomana čekala a pláčem pro něj plakala. A chvíli plakala a pak zazvonila. Volám v háje v lesi, pic, Otomane, hej si, Otomane, hej si, tram, tadam. Jen tak sama, bez otomana, smutně klape ventilama, smutně klape ventilama, smutně klape ventilama, klape ventilama. Sestra k oknu přiskočila a rukama zalomila, a teď chodí sama smutně pod vozem, kde se ztráta, trapu vrátne kránu, řeplu pána krále, co pak je zbrá. Sedí na štyrce za Tatrem, že se cnu neposlechne, vězení, jako vězeň na bezdězí, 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 na bezdězí. Jménem svým a myslím, že i jménem vaším bych chtěl poděkovat váženým kmetům za mladistvý výraz a strhující tempo. A abychom si teď na chviličku odpočinuli a oddechli si, budeme se věnovat mladé generaci. Uslyšíte tklivou píseň o tanečních potížích mladého hrdiny. Jiří Korn vám zpívá tango s neznámou dámou. Račte se mnou lehce kroužit parketem, ať se nožka k nožce vyne s žárem. Jestliže se slečno v rytmu nespletem, stanem se tím nejkrásnějším párem. Tango je mou vášní téměř svoubnou, přísun, obrat, různý těla, sklon. Jestliže vás cizí lokty dloubnou,
křídel. Já to tango tančím s mází kamenou, jako dvakrát zalomená řídel. Tango je mým oblíbeným kouskem, pardon, jestli příliš jsem vás stisk. Vkřít mi v kouři na parku, že mi však rázem naskočí, prkna se mi pod nohama lámou. Vždyť já tančím tango s cizí dámou, tak vám budu říkat Iveta. Dovolte, vážení, abych řekl několik slov úvodem. Po matce Rakušan, po otci Čech, po první světové válce málem zapomenutý český génius Jára Cimrman se za svého života nedočkal uznání. Například jeho krásné pohádky vzbudily odpor, zvláště u dětí. Jen tak namátkou jmenuji třeba pohádka Jak chudák do ještě větší nouze přišel. Nebo pohádkový horor O 13 tchýních. A neuspěl ani celkem roztomilý Kašpárku v hrobeček. Ani žádné jiné z dalších stovek jeho geniálních děl nedošlo ohlasu. I o samu jeho existenci vede naše vědecká společnost dodnes táhlý spor. Dnes bychom vás chtěli seznámit s jeho půvabnou jednoaktovou operou V chaloupky stínu. Je škoda, že se z tohoto úsměvného dílka zachovalo jen libreto. Hudební part se nám dodnes nepodařilo nalézt. Až na závěrečný tón, to byl on, přátelé. Nebývá zvykem inscenovat operu bez hudby, ale domníváme se, že kvalita Cimrmanova textu nás k tomu plně opravňuje. Přečtu vám teď osoby a obsazení. Soused Jíra, profesor Ladislav Smoljak, tenor. První soused, doktor Zdeněk Svěrák, bariton. Druhý soused, inženýr Oldřich Unger, bas. Třetí soused, doktor Milon Čepelka, tenor. Čtvrtý soused, doktor Pavel Vondruška, soprán. Hej hola, sousede, hej hola, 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 hej hola, sousede, hej hola, hej hola, hej hola. Zdá se, že mě někdo volá. Kdo to může být? Kdo mě to tu ruší a nedá mi klid, když jdu domů s nůší? Kdo to může být?
Není to snad pěnkavice? Chacha, chacha. Nebo zvonek ze zvonice? Chacha, chacha. Raději se rozhlédnu, kolem sebe pohlédnu. Raději se rozhlédne, kolem sebe pohlédne. To jsem se lek a zastyděl, že jsem vás hnedle neviděl. Já se tu plahočím, žízní snad zhynu, vy si tu sedíte v chaloupky stínu. V chaloupky stínu, dobře. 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 Nám. Pověz, Jíro, kde jsi byl a jak jsi tam pořídil. Byl jsem ve městě porozhlédnout se po nějaké nevěstě. Hleďme ho! Vyšel jsem hned za rozbřesku. Hleďme ho! Zvolil jsem si mezi poli stezku. Hleďme ho! Aj, kroky! Ne, to vzletěl skřivánek. A zpívá, jásá, až to v srdci hraje. Hlásej, zpívej, hlásej, skřivánku. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Aj, dobrý den. Z trávy kvítek raný vstal, jitra září políben. Aj, políben. Jásej, zpívej, jásej, skřivánku. Pozdrav růže červánku, jásej, zpívej, jásej, zpívej, jásej, jásej. Tož nevěstu si hledal, povídáš. Pak nám tedy pověz, kde ji máš. Chodil jsem po náměstí, neměl jsem žádné štěstí. Ženských tam bylo jako v úle včel. Tu, co jsem hledal, jsem však nenašel. Jaká by byla dle tvého gusta? Maličká, dlouhá, tenká či tlustá? Aby mi byla ve stáří vzpruhou, pro moji mízu v pořadí druhou. Pověz, Jíro, na mou duši, proč jsi hledal ženu s nůší? Nevěsta nebyla, nevěším hlavu. Nažal jsem alespoň králíkům trávu. Ženy se ti zachtělo, Jíro. K čemu? K čemu, k čemu? Není ti lépe samotnému? Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Domek by mi vysmíčila. Ženuška ta moje milá. Což bys to sám nesvedl? Vysmíčiti, vysmíčiti, s tím si umím poraditi, zamésti a vynést smetí. Kdo by mi však rodil děti? Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Pravdu máš. On pravdu má. Děti, jak známo, vznikají, když se dva mají rádi. Smysl pro pořádek však nemají. Vysmíčený domek ti zase zanezádí. Pravdu máš. Já pravdu mám. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody, karty mastit, pivo pít. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš rozmysli svatý si, Jíro, klid. Rozmysli si, Jíro, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli.
Ty rozmysli si zíro, rozmysli. Můžeš chodit do hospody. Na své štěstí, dobře promysli. Rozmysli si zíro, rozmysli. Můžeš chodit do hospody. Rozmysli si zíro, domečku máš svatý plyn. Můžeš chodit do hospody. Na své štěstí, dobře promysli. Rozmysli si zíro, rozmysli. Můžeš chodit do máš svatý plyn. Můžeš chodit do hospody. Karty máš štěstí, dobře promysli. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslím. Já v domečku mám svatý klid. Můžu chodit do hospody, karty masti, pivo pít. Rozmyslím si, chlapci, rozmyslím. Na své štěstí dobře pomyslím. Já v domečku mám svatý klid. Budu chodit do hospody, karty masti, pivo pít. Ej, kuku! Vidíte, slyšeli jste pivo pít, protože to pívečko, to věru je nebeský dar, je nebeský dar. A kde je pivo? Tam je Stárek. A kde je Stárek? Tam je Mládek, tam je taky. Já vím, vy si myslíte pivovárek. Naopak, už jsme u Mládka. Vidíte, co musí umět konferenciér. A kde je Mládek? Tam je jeho skupina Banjo Band Ivana Mládka. Bloudit světem bez děvčete, žít ve stínu sám, to, abys měl nervy jako drát. Pak se divit nemůžete, že si asi dám do nedělních novin inzerát. Hledám děvče na neděli, aby mě kamarádi záviděli, aby si nemysleli, že jsem samotář. Rozhlížím se v jednom kuse, dokonce ve vlaku a autobuse, den ke ní počítám a trhám kalendář. Až najdu tu pravou z vlastního popudu, ať snědou či plavou, tyhle detaily už svěřím osudu. Hledám štěstí kolem sebe, chtěl bych mít pod čirákem kousek nebe, já už tu poustevníka dělat nebudu. Potkal jsem ji na Sázavě, kývla na pozdrav, v jejich očích jsem se utopil. Měla husí brko v hlavě, učiněná skvav, tak jsem jí své srdce vyklopil. Hledám děvče na neděli, aby mě kamarádi záviděli, aby si nemysleli, že jsem samotář. Rozlížím se v jednom kuse, dokonce ve vlaku a autobuse, den ke dní počítám a trhám kalendář. Až najdu tu pravou z vlastního popudu, ať snědou či plavou, tyhle detaily už svěřím osudu. Hledám štěstí kolem sebe, chtěl bych mít pod čirákem kousek nebe, já už tu poustevníka dělat nebudu. Pravou z vlastního popudu, ať snědou či plavou, tyhle detaily už svěřím osudu. Hledám štěstí kolem sebe, chtěl bych mít pod čirákem kousek nebe, já už tu poustevníka dělat nebudu. A nebudu. Písničkou Jardy Motla, která se vám třeba už zítra bude hodit na nedělním výletě do přírody, jsme uzavřeli naše dnešní v pořadí už 9. vydání kabaretu Dobré pohody. Děkuji vám všem zde v sále, děkuji vám doma u svých obrazovek a těšíme se na brzkou shledanou. Na shledanou. Kabaret, kabaret, končí představení. Kabaret, kabaret, smutek úsměv změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret,
přijďte zase si hrát. Už končí kabaret, samé všech obor vzhled. Nashledanou, vážení. A jako prsten, který sílu neznámou má, kabaret plní tajná přání. A na kouzelnou flétu jako v pohádce hrá, a k smíchu příběhy má k mání. Lásku i k písně kousky orchestrální, kostýmy, palec, zkrátka žert a smích. Máme tu pro vás taky scénky aktuální, jít domů byl by prostě hřích. Kabaret, kabaret, končí představení. Kabaret, kabaret, smutek ústně změní. Kabaret, kabaret, je jak fontána. Kabaret, kabaret, fata morgana. Kabaret, kabaret, chce vám zábavu dát. Kabaret, kabaret, přijďte zase si hrát. Už končí kabaret, samet všech obor zlet. Nashledanou, vážení. Thank you.